Dámy a pánové, je mi velkou ctí, že mohu vystoupit na této konferenci a nechci pronášet nějaký velký politický projev, ale chtěl bych se spíš soustředit na některá fakta, která konstruují obecně evropskou legislativu a která zařazují také Českou republiku do kontextu ostatních zemí. Otázky diskriminace jsou obsahem primární evropské legislativy. To znamená, že článek 13 smlouvy, konkrétně vymezené diskriminační důvody, pohlaví, rasový a etnický důvod, zdravotní postižení, věk, vyznání, sexuální orientace, se objevil jako součást amsterdamské smlouvy, a protože do té doby byl v primárním právu, jenom rovnost mezi muži a ženami. Čili článek 13 je článkem evropského primárního práva od doby amsterdamské smlouvy. Evropské právo dal na tento článek, který dal Evropské unii možnost formulovat zákony a schvalovat legislativu, navázal několika směrnicemi na téma rovnost mezi muži a ženami vzniklých v různých fázích historického vývoje a pak dvěma směrnicemi, které byly přijaté v roce 2000, to je směrnice 2043, která chrání před diskriminací z důvodu rasy, etnického původu, v zaměstnání, přístupu ke zboží a službám, včetně bydlení, vzdělávání, zdravotní péče a sociální ochraně, a směrnice 2078, která chrání před diskriminací z důvodu zdravotního postižení věku, vyznání a sexuální orientace, ale jen v oblasti zaměstnanosti. Co z toho plyne, že máme tedy nesymetrickou ochranu proti diskriminaci na pracovním trhu silnější, tam se kryjí prakticky všechny myslitelné typy diskriminace s tím, že právo dobře nepostihuje vícenásobnou diskriminaci, a nevím, etnický původ, pohlaví a věk dohromady, to není zvládnuto v právní konstrukci dostatečně dobře, ale obecně lze říct si na pracovním trhu, na trhu práce, ta konstrukce je důsledná a zahrnuje vše, mimo pracovní trh je ochrana omezenější. To je tedy zřetelné a znamená to, že ochrana proti diskriminaci je nevyvážená. To byl důvod, proč jsem se rozhodl navrhnout další směrnici, a to v roce 2008, respektive rozhodl jsem se navrhnout tuto směrnici již když jsem se stal evropským komisařem, to znamená v roce 2006, ale dva roky trvaly různé politické zápasy, než se mi podařilo směrnici prosadit, navrhnout, docílit toho, že prošla komisí, že byla konzultována s parlamentem a teď je v radě a odehrává se poměrně složitý zápas o to, aby byla schválena. Směrnice tedy krok za krokem postupuje, musím říct, že je stále pravděpodobnější, že schválena bude, ale ta věc není zdaleka ještě uzavřena. To znamená, že pokud se nám podaří směrnici prosadit, tak bude ochrana proti diskriminaci symetrická a bude zachycovat vlastně většinu oblastí, kde je velmi nutné, aby tato ochrana existovala. Čili tato směrnice rozšiřuje ochranu z důvodu zdravotního pojištění, věku, vyznání a sexuální orientace k přístupu ke zboží, službám, včetně bydlení, vzdělání, zdravotní péče a sociální ochraně. To je velmi podstatné, protože v každé z těchto oborů může docházet k diskriminaci. Například můžete odmítnout ubytovat dva homosexuály nebo dvě lesbické ženy, které mají registrované partnerství. To v současné době by zřejmě také bylo v jednotlivých státech souditelné, ale není to ve všech státech a myslím si, že by s tím byly problémy. Stejně tak znáte velmi dobře, že lidé, kteří jsou starší,
jsou často diskriminováni ve vztahu ke službám, například v případě bankovních úvěrů, poskytnutí revolvingu a podobné věci. Což je velmi důležité, zejména pro Českou republiku, kde diskriminace z důvodu věku je vnímána jako nejsilnější důvod a nejčastější důvod pro diskriminaci. Česká republika schválila svým zákonem všechny antidiskriminační direktivy, které jsou platné, a musím říct, že je jí oblast účinnosti a její obsah je dostatečně široký, aby se do něj vešla i ta budoucí směrnice. Čili z hlediska věcného není vlastně žádný důvod pro Českou republiku, aby tuto směrnici novou blokovala, protože nová směrnice nejde za hranice toho, co bylo navrženo v České republice. Je to dáno samozřejmě i tím, že jádro této práce probíhalo ještě na novém zákoně, probíhalo ještě v době existence vlády, kterou jsem vedl jako ministerský předseda. To znamená, jsme principiálně předpokládali určitý vývoj evropského práva a k tomuto vývoji také došlo. Takže směrnice je dostatečně široká. Je jiná věc, že lze o ní jistě debatovat, zlepšovat ji, a myslím si, že bude různým způsobem novelizována, ale v současné době v sobě obsahuje i budoucí možné příklady a možné změny. Dospěje se tedy v naší legislativě je logická garance rovnosti jak na trhu práce, tak i v dalších oblastech. To znamená, že debata, pokud se vede z České republiky a pokud má mít nějaký obsah, pokud to není pouze zásadní odmítání koncepce rovnosti lidí a ochrany před diskriminací, tak se může vést jedině z hlediska subsidiarity. Ovšem ani toto hledisko neobstojí principiálně, protože článek 13 smlouvy, to je primární právo, které jsme přijali a které jsme se rozhodli akceptovat, určuje, že Unie má pravomoc formulovat zákony a směrnice v této oblasti. Takže i z tohoto, řekl bych, právně systematického hlediska nejsou důvody k tomu, aby Česká republika byla v opozici vůči předpokládané směrnici. Dovolte mi, abych se zmínil ještě o dalších zdrojích práva, které se zabývají nediskriminací, kterým je mezinárodní legislativa. Česká republika nedávno ratifikovala novou úmluvu OSN o právech osob se zdravotním postižením. Tuto úmluvu ratifikovala poprvé v dějinách i Evropská unie jako celek, která se tak stala smluvní stranou. To považuji za mimořádný úspěch. Bylo to velké úsilí, které tomu Evropská unie věnovala, a pozoruhodné je, že tohoto průlomu v pravém slova smyslu se podařilo dosáhnout za lucemburského předsednictví. To znamená, váha úspěchu není vázaná na velikost země, ale jeden ze zásadních úspěchů, protože poprvé se Evropská unie jakožto právní subjekt stala součástí úmluv o lidských právech, mezinárodních úmluv o lidských právech. Tento úspěch byl dosažen v době lucemburského předsednictví. Velmi významné důsledky má mimo jiné článek 19 této úmluvy, který hovoří o právu zdravotně postižených osob žít samostatně. Jde tedy o to, aby tyto osoby měly svobodu volby, zda chtějí žít v ústavech nebo samostatně, a aby nebyly nuceny žít v ústavech jen proto, že nejsou k dispozici komunitní služby, osobní asistenti a podobně.